Možná si občas dáte gyros a víte, jak se udělat takový zajímavý domácí? Stačí vepřové maso, kuřecí maso a tahle ta směs gyros. To opravdu stačí, protože vy rozklepete plátky vepřového, plátky kuřecího, prosypete to tímhle kořením, samozřejmě přisolíte, protože tady je také jako v ostatních směsích jenom 15% soli. A takhle na připravené maso dáte na sebe, vytvoříte vlastně takový kopec z vepřového, kuřecího, strčíte do trouby a když zvolna pečete, máte gyros jako originál. Opravdu zkuste to. A nebo budete-li dělat samozřejmě nějaké ty balkánské čuftety nebo kebab, tak jak ho dělají v Turecku, tak tohle je právě to koření, které se tam používá. Není tak ostré, jako tam bývá, ale každý si to snadno sám doostří. Tak to vyzkoušejte. Náš gyros mix.